Zdravím všechny, tady Cusaku a toto je Pojďme si vyzkoušet The Incredible Adventures of Van Helsing. Diablo-like RPG, které se dá hodně přirovnávat k Torchlightu, a protože má hodně společných věcí s ním. Ale graficky zase se dá přirovnávat spíše Diablu. Tak, toto je pouze closed beta, ale toto video vydám, až bude hra dostupná, což by mělo být někdy kolem 22. května, myslím, abych neměl nějaké problémy s tvůrci hry. Nejsem si jistý, jestli se můžou vydávat videa ohledně této hry. Dobře. Takže, co se týká nastavení, máme tady gameplay nastavení. Můžete si nechat zobrazovat takové ty věcičky, jako se dělají v online hrách. Skrýt čepici, ukazovat nepřátelské HP bary, auto-equip, žádná krev a takové další věcičky kolem dokola. Audio, klasika, dám to možná trošku slaběji, nejsem si jistý, jestli mě je dobře slyšet. Takže to stáhnem. Jinak, co se týká hudby, je taková celkem příjemná v pozadí. Prakticky jsem si ani neuvědomil, že by tam byla, takže vlastně není ani špatná, ani výborná. Tak. Pak tady máme video. Tak, můžete si nastavit rozlišení, můžete si dát... jestli vaše rozlišení bude mít jestli GUI bude mít závislost na vašem rozlišení, tedy když si dáte nižší rozlišení, zvýší se vám GUI a tak podobně. Potom Windows Mode a nastavení grafiky, můžete dát ještě Advanced Settings, tady si můžete nastavit další věci, já mám všechno na maximum, jak vidíte. A já si dám i VSync, protože... Aha, nedám. To bych musel vypnout. Měl jsem problémy s obrazem, takže jsem si to chtěl dát, ale necháme to takto. Tak. Počkej, ještě tam byl controls, jo. Tady máme ještě ovládání, ale tak je to taková ta klasika od Diablovská, jenom s tím, že jsem nenašel žádné tlačítko, kterým byste mohli stát na místě a útočit. Takže to mi tam celkem chybí. No. Jinak hra se dá hrát jak offline, tak online. A když chcete hrát, tato beta je pouze offline. A můžete si vlastně vytvořit více postav a s každou postavou hrát, co chcete. Tak, já si vytvořím novou postavu. Můžete si nastavit samozřejmě obtížnosti. Já si dám... Tak, create. Jinak taky, co se týká, jasně, jak vidíte, vlastně toto je moje postava na 12. levelu a s tou už jsem celou tu closed betu prošel. Je celkem dlouhá, teoreticky se nedá sehnat, prakticky se dá sehnat na torrentech. Takže kdyby měl někdo zájem, nemusíte se potom nikde přihlašovat, můžete si ji zahrát a je to celkem zábavná hra. Tak. Takže dáme
naši novou postavu a dáme play. Tady si můžete vybírat single, multi, ale multi, jak vidíte, nejde vybrat. Tak. It all began with a call for help. A letter from Borgovia addressed to Van Helsing. The great monster slayer, my father. He doesn't take cases anymore. But I am a hunter too. So I set off on a journey with Lady Katarina, my remarkable companion. I'm an expert on the supernatural, and I seem to be drawn to it. Occasionally events get out of control, and then we have to leave in quite a hurry. Sometimes it's Katarina's fault. She can be quite reckless at times. Still, she always helps me save the day. And she also happens to be a ghost. My father rescued her from Borgovia, and she has been bound to serve our family ever since. Katarina often complains about it, but I think she really likes the thrill of the adventure. She is a charming soul, but she also has a darker side. Good. It comes in helpful when I'm in danger. Somewhere along the way, we slowly learned to work together. And finally, in the cold rain of Venice, we became a team. The last leg of the journey was by sea. Apart from the Kraken, the pirates, and the storms, it was mostly uneventful. I had time to ponder my mission. Once Borgovia was a dark place where monsters lived. Long ago, my father defeated the immortal kings, created a peace treaty, and entrusted the land to some enlightened individuals. What could have happened there? What could be even more frightening than the reign of monsters? The closer we drew to Borgovia, the more confusing the rumors became. The land behind the Thunderhead Mountains was wrapped in mystery. As our carriage approached the mountain pass, I had a sense of foreboding. It didn't really surprise me when I heard an explosion. The adventure has just begun. Tak, tady máme začátek hry. They're just some ragged outlaws. See, it wasn't that difficult, was it? So this is how they welcome folk around here. Yes. Why? Na začátku hry se vám ukazují takové ty ukazatele toho, jak se hra ovládá, ale ovládání je velmi jednoduché, klasika, co se týká těchto Diablo her. Takže, když se podíváte vlastně pod tlačítkem I, máte inventář, máte dva typy zbraní a můžete mezi nimi přeskakovat s tlačítkem Q. Ne, tlačítkem Q ne. Potom. Takže vlastně máte tady zbraň na blízku, máte tady zbraň na dálku a můžete si vybrat, kterou z nich chcete, můžete uprostřed boje přehazovat zbraně a buď můžete útočit zblízka, nebo můžete útočit z dálky. I ten inventář je takový klasický, máte tady toho celkem více, plus ještě trofy a co se týká obsahu, tak tady vlastně máte obyčejné věci a tady máte speciální věci plus léčivé lektvary, a jak jsem říkal, to už je jedna z těch podobností ohledně Torchlightu, takže takhle. Tak dále, co bychom tady měli, jak vidíte, tohle je Katarina. A to je ten duch, o kterém se Van Helsing zmiňoval v tom úvodním demíčku. Je to vlastně náš pomocník, který s náma stále chodí, něco takového jako zvířátko v Torchlightu. S tím, že má hodně vlastností, také společných právě se zvířátkem, hlavně v Torchlight 2. Když se podíváte, tady máte ikonku pro ní, můžete na ní kliknout.
A ona má taky svůj základní, nějaké svoje základní vybavení, nemůže toho mít moc, pouze jenom amulety, dva prsteny a brnění, ale také jako my může mít zbraň na blízku a zbraň na dálku. Potom samozřejmě má také inventářní obsah tady a speciály tady. Jinak ještě tady je tlačítko takové to klasické, přesně jak v Torchlightu, že můžete poslat svého společníka do obchodu, aby prodal vše, co má tady. Takže řekněme třeba, že máte již plný inventář, překopete všechno k ní a pošlete ji prodávat a ona se vrátí s paklíkem peněz. Potom tady jsou její hlavní základní staty. Jsou pouze 4, s tím, že jako duch má problém s tím, že má minus 66% postih na zranění, 66,6%, jak na blízku, tak na dálku, takže je to uděláno tak, aby vlastně váš společník nebyl takový nějaký úplně šílený drtič, který všechno zabije místo vás. Ona prostě má základní zranění 0,7 teďka a vy ho můžete zvyšovat nějakými lepšími zbraněmi a tak podobně, ale vždy bude mít celkově pouze jenom nějakých 33% svého maxima. Dále pak tady má samozřejmě ty staty při postupu si může zvyšovat, jí můžete zvyšovat vy podle vašeho uvážení. Ale zase ona postupuje trošku pomaleji než vaše postava. Pak tady máte skilly, které se samozřejmě může ona učit. A zase podle toho, jak chcete vy, podle vašeho uvážení, po postupu vlastně dostanete určitý počet ability points a dostanete, myslím, 2 skill pointy. 3 ability pointy, 2 skill pointy, myslím. Pardon. A můžete se naučit určité skilly. Jak vidíte, některé skilly jsou provázány, takže třeba pokud chcete tento skill, musíte se dopředu naučit tenhle skill. Pokud chcete tento, musíte se naučit tento, pokud chcete tento, tento. Takže musíte si to projít dopředu, abyste viděli, co k čemu se chcete dopídit a to si potom nastavili tak, jak chcete. Jinak, co se týká těch skillů, tak oni mají svoje vlastní levely ještě. Můžete si je zvyšovat a tím si vlastně zvyšujete jejich účinnost. Třeba tady v tomhle případě, když si dáte plus 1 bod, je tam 4% šance na paralýzu každým útokem, který Katarina udělá, a ten útok paralyzuje na 2 sekundy. Když si to zvýšíte, už je tam, myslím, paralýza na 6%, na dalším zase 8 a tak dál. No, dále. Potom tady máme behavior. Ten je celkem důležitý, protože tady si nastavíte, jak se bude chovat váš společník. Tedy, jestli bude útočit na blízku, nebo bude útočit na dálku, a nebo bude jako duch, čímž vám poskytuje plus 10 rezistence na fyzické zranění, ale sama nemůže útočit. Potom si nastavíte, jakým způsobem bude bojovat. Jestli bude v defendu, to znamená, že bude útočit pouze na ty, kteří útočí na vás, jestli vám bude asistovat ve vašich útocích a tak podobně. Potom tady máte HP Potion Threshold, to je, myslím, počet potionů, které může Katarina použít z těch, které má v inventáři. Potom tady máte nastavení, které věci automaticky ona bude sbírat.
takže se nemusíte třeba starat o to, abyste si sbírali zlato. Když nechcete sbírat zlato, prostě jí to tady zakliknete a ona si ho sama pozbírá. Chcete třeba i health a mana potiony, aby sbírala, tak si to tady zakliknete.